Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska si dáme nákupy. Moje oblíbené téma, moje oblíbené video. A já jsem se tak jako trošku lehce vánočně vyladila tady s mými lineckými kolečky, které jsem dostala tenkrát od mé spolužačky na vysoké škole, Kačky. A díky tady mému svetru, který mám díky Adamovi, Potter máma. Ahoj Adame, zdravím. Je boží ten svetr. No a jo, teda dědo les, kdyby náhodou. Jdeme na to. Mám tady nákupy. Byla jsem za nějakou dobu v Actionu, samozřejmě, jak jinak. V Pepku, samozřejmě, jak jinak. V Kiku. A je asi všechno. A je to taková vaše inspirace vánoční. Pokud chcete také utrácet peníze, jako já, a nikdy nevydržíte něco nekoupit, jako já, tak tohle by se vám mohlo líbit. Začnu Kikem, protože tady mám vlastně pouze jednu věc, ač se mi tam líbila ještě druhá věc. A držela jsem si všechny prsty, všechny končetiny a svůj smysl a mysl, abych tu věc nekoupila, což byly prostě vánoční sáně. Úplně jsem viděla, jak tam dám deku a vozím v nich glorču. Ale nějak jako cena mě odradila, ač asi nebyla úplně nejvyšší. Ale v tu chvíli jsem si říkala, Simčo, ne, prostě nesmíš. To když přivezeš domů, tak prostě to už bude strop, ale fakt byly krásný. A vám sem hodím fotku určitě. A takže tak. No a já jsem tam teda aspoň koupila něco, co nepůjdu s prázdnou, že jo. A je to tady ten domeček, protože já už tam na ten domeček tady jeden mám. Ten původní byl mamči, ta ho tenkrát taky kupovala v Kiku a oni je tam občas mývají. A tady ty domečky jsou teda otvírací, to znamená, vy tam můžete dát, teďka mi to nejde otevřít, ale můžete tam dát normálně jako svíčku a je to strašně hezký. Tyhle ty domečky mně se strašně líbí, jsou jako kouzelný a nejsou jenom vlastně vánoční, můžete je mít vlastně po celou dobu, protože to je prostě hezká dekorace. Pokud by se vám nelíbil bílý, dají se koupit nové spreje, kdy to přestříkáte, což je moje oblíbená činnost, přestříkávat věci. A nejlépe na černo, to má Kája moc rád. Ahoj zlato. Ale prostě je krásný, mně se strašně líbí, je velký a stál asi něco kolem 250 korun, jestli se nepletu. A tak, takže prostě kick. Tak, jako další, tady budu mít ještě mimo něco, protože teďka jste mi jedna z vás na Instagramu dali takový nápad, že by bylo fajn udělat třeba nějaký svíčkový video, nebo reelsko, nebo prostě post, což asi udělám, protože já teda musím říct, že vlastně od určitý doby tady svíčky jako jedou non-stop, nejsem jako jenom palič, který si to nechává na podzim, zimu, ale prostě nějak jsem si zvykla, že chci, aby tady prostě byla nějaká svíčka, aby prostě tady byla nějaká vůně, protože miluju, když prostě někam přijdete a tam to voní. A musím říct, že teda fakt jako zatím, co jsem si vždycky koupila nějaký svíčky, tak provonili prostě celý ten interiér a byly úžasný. A mnozí z vás jste neznali značku Village Candle, což samozřejmě názvem připomíná Yankee Candle, ale ta cena je opravdu úplně někde jako jinde. Zatímco velký Yankee Candle svíčky stojí skoro snad 900, jestli se nepletu, možná. Když je nesežerete samozřejmě v akci, tak tyhle ty velký svíčky stojí jako střední svíčka u Yankee Candle, něco kolem 500. A samozřejmě zase, když je akce, tak. Jestli se nepletu, tak já jsem objednávala tyhle ty svíčky na svět bytových vůní a mnozí z vás jste se na ně ptali, jak je to s vůní, jak je to s pálením, jestli prostě jsou dobrý. Tak tady to je teda Mulled Cider, Apple, Cinnamon, Clove, Vanilla, což je taková fakt jako typicky podzimně vánoční vůně a opravdu velice hezky to voní. S tím, že má to teda dva knoty, jak můžete vidět, pálení, tak se vypaluje rovnoměrně, krásně provoní celý interiér, takže opravdu ta kvalita je velice dobrá a doporučuji se na ně kouknout. Během Halloweenu já jsem teda odolala, ale měli
nádherný svíčky, tematický, a jakože měli hřbitov, měli prostě halloweenskou vesnici a prostě tady tyhle ty věci, na což já jsem ujetá, ale mají i různý jiný typy tady těch svíček, takže rozhodně doporučuji, pokud jste Village Candle neznali, jukněte po nich. Myslím si, že kvalitou se vyrovnají drahým Yankee Candle svíčkám, což ale já teda se přiznám, že já mám i ráda Yankee Candle svíčky. Když dostanu Yankee Candle svíčku, tak jsem šťastná, protože je prostě miluju, protože miluju svíčky, ale zároveň mě potěšíte i svíčkou, která bude stát stovku, takže opravdu já jako nejsem zaměřená úplně, jako že to musí být zrovna tato svíčka, ale požaduju, aby hezky hořela a krásně hlavně provonila interiér. Tak a když už jsme u těch svíček, tak já se přesunu na Pepco, kde já jsem teda pořizovala tady tuhletu velkou svíčku, která stojí 120 korun. Je to s tímhletím víčkem, jsou tam tři knoty. Tohleto teda voní opravdu vánočně, to znamená jablíčko z kořice, klasika. Oni tam mají různý typy teďka těch vánočních svíček. Mají tam i jako tu, jak se tomu nadává, jako ozdobu vánoční. Tak to tam mají taky, s tím, že ale to nevonilo vůbec jako hezky. Já jsem původně si chtěla vzít tu ozdobu vánoční, jako tu kouličku, ale vůbec mě to nezaujalo, to znamená, šla jsem po nějakých jiných. Pak tam měli svíčku ve tvaru jako hvězdy, ta byla taky moc hezká. No a tady ta je prostě krásná, mně se líbí jako to balení celkově. Zase, když budete chtít, tak si můžete nechat i tu nádobu. A je hezká, je prostě hezká za ty prachy, je fakt velká. A je červená, je vánoční. Tak, další Pepco věc, kterou jsem neodolala. Opět máme domeček. Domeček, který má tady věneček, komínek, je takhle červený. S tím, že tady ze spoda máte přidělaný vlastně takový udělátko na to, kam se zastrkává obal na dvě baterky. A vypadá to velice hezky. Je to prostě zase plechový domeček, akorát, že prostě vánoční. Krásný červený a ten se mi teda moc líbil a myslím si, že ta cena byla nějak kolem 120 korun, něco takový dlouho, takže myslím si, že jako dobrý. Tak, další věc, který jsem neodolala, já jsem prostě hrníčková a vždycky prostě tam nějaký vánoční hrnky koupím, bohužel. A tohle to jsou tyhle ty krásný hrníčky, oni tam mají teďka fakt nádherný výběr hrnků, ať už jako dárek, nebo prostě takhle, když potřebujete doplnit zásoby. Tohle je taky hezký, že tam jsou ty větívky, je tam ten nápis Christmas, vypadá to prostě pěkně, jsou to krásné hrnky. Přiznám se, že jsem ho šoupla i do myčky, což se prej nesmí, no nesmí se to, aby vám to co nejdýl vydrželo, ale přežilo to. Takže tak, ale je to teda fakt taky hezký vánoční design, prostě vánoční hrnek, no, ten nesmí chybět. Tak, další Pepco záležitost. Je tady, prosím pěkně, Santa polštář, který mě zaujal při cestě k pokladně, což byla samozřejmě chyba, ale stalo se, ale je prostě krásný. Máme ho na gauči teďka daný, protože já už jsem dělala vánoční výzdobu, nevadí, ale prostě jo, jo, někteří, nebo Kája mi říkal, proč má hnědej ten obličej, že budou se asi lidi stěžovat. A mě to v tu chvíli vůbec jako nenapadlo, ale prostě tak asi evidentně proti té bílý, aby to vniklo. Je prostě krásný, je to takovýhle velký, prostě nádherný polštář vánoční. Já totiž samozřejmě chápu, nebo tak jsme se o tom teďka nedávno bavili s mojí úžasnou nechtařkou, se Soničkou, že jako my máme tradiční Vánoce u nás jako v Čechách a na Slovensku a všude asi. Jsou taky ty tradiční Vánoce, mě se to jako samozřejmě nějaký líbí. Slaměný ozdoby, že jo, prostě přírodní nějaký věci, Ježíšek a tak, ale není to takový pro mě líbivý jako ty americký Vánoce. Já doufám, že se chápeme. Prostě představa Santy Klauze a sobů a toho severního pólu je prostě líbivější než prostě nahatý mimino prostě na seně. Co si budem, jako jo. A to stejný, když ve škole děláme nějakou výzdobu, tak taky někteří mají jako tendenci, ale tradiční český Vánoce. Říkám, OK, tak já prostě slíknu nějaký panenky mimina, budou tady se válet prostě nahatý mimina ve seně. Není to ono, prostě co si budeme povídat, není to ono a já jsem do té amerikanizace trošičku tady v tomhletom, proto miluju Halloween, proto miluju tady tyhle ty Vánoce a kýč trošičku víc, no takže prostě Santa. A teď je prostě i jako s tmavou pletí, takže jsme prostě světoví.
Ne, já to jako neprožívám, mě to je úplně jedno, i kdyby měl žlutý ten v obličeji, tak prostě je to krásný Santa, ten poštář je nádherný. Takže jenom takhle, pokud máte rádi ty kýčovinky, tak doporučuju v Kiku. Ale, co jsem slyšela, Kájova maminka koukala a nenašla ho už v Pepku, kde byla ona, takže asi nebude všude. A já, když jsem byla u nás v Pepku, teďka nedávno, proto jsem si říkala, že je vhodný čas vydat tohle video, abyste věděli, tak tam byly jenom dva tyhle polštáře. Takže jsem to ulovila za 5,12. Samozřejmě není Vánoc bez deky. Elektřina je drahá, budeme šetřit, takže to chce nějakou teplou hnětou deku. Milujeme tyhle deky. Glorča miluje tyhle deky. Máme jich tady několik, možná až moc, ale Gloglánek na nich spinká taky. Ta prostě si nelehne jen tak jako na gauč, vyžaduje dečku. Jediný, kdy si jako lehne, tak to je jako ve chvíli, že se jde vyhřát před krb, no před kamna. Tak tam si nahřívá bůčky z jedné z druhé strany a pak přechází na dečku. Takže prostě milujeme dečky, máme i v ložnici, máme je v obyváku, máme všude. Tím pádem, když jsem viděla tuhle tu klasickou vánoční dečku, s tímhle tím chlupítkem uvnitř, co jsou nejlepší dečky na světě, tak jsem ji tam nemohla nechat. Cena, myslím, 330 korun. Měly různý typy a vzory, prostě jsou nádherný ty deky, já to miluju. Teďka jsem to tady měla hozený na gauči, zase to budu muset tam dekorovat, abych vám to ukázala, jak jsem to musela sundat, ale nevadí. A je prostě krásná, taková ta typická vánoční deka s tím vzorem, jednoduchá. A je prostě ňuňová, ty jsou prostě nejlepší tyhle ty deky. Takže taky najdete Pepku, krása, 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 takže tak. No abych vás neošidila o nic, tak jsem tam brala i tyhle ty vánoční ubrousky, protože prostě ubrousky nesmí chybět. Jsou takovýhle krásný červený se zlatým nápisem, prostě ubrousky. No a na tu poslední věc vás vezmu sebou. No a ta poslední věc je prosím pěkně ubrus, ten je taky z Pepka. Vidíte to? Tady jsem dostala větívky včera od tety. Hele, hvězda. Malej domeček, jo, jedu. Tak, takže tenhle ten krásný ubrus nad tím jako norským vzorem. Je úplně boží. Je poměrně i dost dlouhej, velký. A to je prostě úplně jako Vánoce. Takže taky v Pepku. A myslím si, že stál asi 150 korun, abych se nepletla. Krásný prostě. No a pojďme se přesunout na action. A první věc, kterou já musím říct v rámci actionu, že jsem tam měla úžasné shledání. Tímhle tím zdravím Marťu Racko, se kterou jsme se tam potkali. A bylo to úplně boží. Jo, hrozně jsme se nasmáli. Měnili jsme si svoje nákupní košíky a typy, které jsme si do nich narvali. A bylo to skvělý. Takže opravdu jsem měla štígro, že jsem zase někoho taka v actionu potkala. To je evidentně potkávací místo, action. A nejenom, že to je potkávací místo, ale tam prostě nevodíte s prázdnou. Tentokrát tam bylo spoustu lidí, což teda byl masakr, ale i tak mě to neodradilo od nákupu. Takže, co jsem pořídila v actionu? Tyhle svíčky už jsem kvitovala někdy dříve. Three Wick, Wooden Wick a je to Old Spices. Tady ta svíčka má za prvý nádherný obal, stojí 199 korun, 200. Je teda obří, jak můžete vidět proti mé hlavě, opravdu je velká. A má, pardon, dřevěný knot. Opravdu krásně hoří. Já už jsem měla tuto verzi velkou s kořicovou. Nádherná vůně, provonila, krásně hořela, úplně pravidelně. Ten knot krásně křupe. Pak jsem si brala i menší verzi, ta stojí myslím, že 99 nebo 120, jedno z toho. A mají tyhle ty obří a teďka měly tyhle ty červený. Ta vůně je hezká, je taková jemnější, není to úplně ale je to taková vánoční vůně, jako z kořice hlavně. A ještě něco, jako nějaký koření prostě, ale moc hezky voní a je červená samozřejmě, takže vánoční. A je fakt velká, takže pokud máte action někde v blízkosti a chcete nějakou obří svíčku, která krásně hoří a provoní, tak je to tady ta Three Wick. Věc, u který jsme se s Marťou nasmáli, jsou tyhle ty hůlčičky. Ona mi říká, ty jsou, že jsou pěkně hnusný. A já říkám, no to jsou pěkně hnusný, tohle to prostě je hnusný. To je prostě
peppermintová nějaká tyčka, že jo, klasika americká, kterou prostě jakože byste měli mít jako lízátko, ale to se nedá, to je prostě fakt hnusný. Takže já jsem zjistila, že tady mám ještě druhou várku už z loňska, kdy já je nechávám v tom obale, zabalený, a tím pádem vydržej a mám je jako dekoraci. Dá se to věšet i na stromeček, jo, prostě je to hezký, je to takové líbivé. Já mám i velký plastový tyhle hůlky. A prostě je schovávám. No a já jsem zapomněla, že je mám, takže jsem je teďka prostě v tom actionu brala znovu. Takže pro vysvětlenou mám tady ještě i nějakou takovouhle zeleno-červenou. To mám zase asi z Kiku možná, nebo jsem ji od někoho dostala. A je to hezký, je to fakt hezký. Můžete si to zavěsit i za ucho třeba případně, nebo nevím. No, prostě mám to jako dekoraci. Ale jestli máte rádi peppermintový lízátka, tak to bude to přesně to pravý ořechový pro vás. Tak, mám tady i nějaké ozdobičky, neodolala jsem, jsou to tyhle ty malinký. A je to takovýhle štanglík, kdy oni měli verzi se santou a měli verzi i s louskáčkem. Já jsem vzala louskáčka. Čekejte, tohle to rozbalit, bych vám ukázala zblízka, jak vypadají. Jsou to takový ty malý ozdobičky s tím, že můžete je dát třeba na nějaký větívky, hele, takovýhle louskáček, nebo prostě klasický tyhle ty malý ozdoby. Takže to jsem tam sehnala a myslím si, že tohle balení bylo něco kolem 55 korun. Bajvoko asi. Teď už to tam nevrátím, super. Nevadí, to tam pak se s tím poperu. No ale takže tyhle ty ozdoby. No a protože já mám na stromečku vždycky tyhle ty jiný ozdoby, než klasický normální ozdoby, tak jsem neodolala, hele, měli tam i chaloupku. Takovouhle krásnou, asi za 25 korun. Měli tam teda i sadu, že tam byl hot dog, hamburger a hranolky. To jsem nevěděla, odolala jsem, ale jako taky by to bylo super. A musím se ještě pak podívat do Tigru, protože od Tigru mám úplně nejvíc cen těch crazy ozdob. Takže chaloupečka, to je taková cute. No a potom jsem neodolala, měli tam takovýho elfíka. Takovýho krásného elfíka, asi za 20. Hele, tady si to šmiknem, abych vám ukázala, protože tam byl roztomil a měli i jako myšičku v šatech. To třeba pro holčičky takový roztomilý, si myslím. No hele, hele, kluka, ušatýho. Podívejte se na něj. No není rozkošnej. Na lyžích. Takovýhle elfí krásnej. No, vidíte to, jo. Tak na ty český Vánoce, co byste si pověsili? Dobytek, Marii, Josefa a Mimino prostě na seně. Podívejte se na to, jak je roztomilej. Od Santy pomocník s dárečkama na lyžích, jo? Takže proto. Proto já americký Vánoce. Nechci mít nahatý Mimino na seně, na stromečku. No? Chci tam elfa. Aby těch kýčů nebylo málo. Miluju tyhle vesničky. Mám už 3 a určitě jich budu mít do budoucna víc. Jednu jsem měla z loňska, druhou jsem dostala od Péti k narozeninám a třetí jsem si koupila v Action, když jsme byli s Járou, protože jsem ho tam dotáhl a říkám, podívej, on říká, neber to, vydrž, buď silná. Nebyla jsem silná a jsem šťastná, že jsem nebyla silná, protože je to prostě krásný. Hele, vláček jede, děti bruslej, řeka svítí. No není to krásný? Je. Mám teda 3 vedle sebe, zaplněné mi celou poličku a prostě tímhle mi uděláte radost. Takovouhle prostě pikačovinkou, kýčovitou mě uděláte radost. To je prostě hezký. Jo, to jsou prostě Vánoce, hele, sníh, jo, tady bruslej, mašinka s dárkama, chaloupečka zasněžená, to je hezký prostě, jo, a ono to i hraje teda, kdyby vám to nestačilo, možná, nebo tady nehraje, tak tady jste ušetřený, tady ta nehraje, ostatní hrajou, jo, takže tady ta je třeba z Actionu, pak mám ještě i právě od Péti a ta je z Kiku. Ale v tom Actionu jich mají jako hodně. Fakt jako hezký. Mají tam taky jako santu u krbu a tak. No, vždycky tam po nich koukám, po vesničkách, abyste věděli. Tak, no, pak tady mám přáníčko. Merry Christmas. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
No, prostě hrací tady tenhle ten, takže pokud dáváte rádi někomu nějaký tyhle ty přání, nebo si ho chcete jenom vystavit, tak v actionu asi za 40 korun, myslím? Myslím, že jo. Věc, kterou jsme s Radkovou vzali v obě, je tenhle ten adventní kalendář, který je teda jenom na 12 dní. 12 days of bath bombs. Jsou tam, prosím pěkně, koupelový bomby, což já miluju. A přišlo mi to hrozně hezký a myslím, že stál asi 99 korun. A máte tam teda v každém okýnku nějakou koupelovou bombu, kterou si teda vyndáte. Takže začnu prvního a nedoplatím se za vodu. Ale přišlo mi to pěkný prostě. Já teda mám ráda adventní kalendáře a přiznám se, že se mi jako nechci dávat tisíce za takový ty různý kosmetický adventní kalendáře, i když je to hezký, když to jako vyloupáváte. Skvělý adventní kalendář jsem si pořídila loni, kdy jsem měla kalendář od Palette.cz. No prostě od Palette, což je dekorativka úžasná. A ten byl výborný, protože tam byly prostě ty stíny, které jsem loupala každý den. A to bylo moc, moc pěkný, to bylo jako nice, fakt jo. Takže tenhle ten se mi líbil, proč ne? No, pokračujeme v actionu. Vánoční mašinka. S Kájou jsme koukali po nějaké vánoční mašince, že by to bylo hezké. Ty vánoční mašinky jsou strašně drahý. Tady ta stála necelý 300. Jo, nekup to. Jsou to krásné mašinky udělané, nebo respektive krásná mašinka s těma vagónkama. Funguje výborně a bude to hezký, musím to ještě někam taky umístit. Lorča z toho byla nadšená, teda. A můžete to mít buď se zvukem, nebo bez zvuku. Záleží na vás, takže pokud scháníte vánoční mašinku, v actionu ji mají. A pak tady mám ještě tuhle věc, která taky projela. Tím zdravím OK Makeup Káju. Kájo. OK Makeup Karolína, ona je, tak, abych to neřekla špatně. Je to tenhle ten flísovej stromeček. Já ho asi vezmu do školy. A s tím, že bude prostě leta letoucí fungovat furt stejně. Kdy máte stromeček, na který vy dáváte pak ozdoby, které tam jsou. Já jsem ještě nerozbalovala. Ale měl by být prostě krásně takový zelený, kdy vy na něj umisťujete ty ozdoby. Hele, můžu ho vyndat. Takže už to tam pak zase nedám zpátky. Tak, hele. Vypadá takhle, je to takovýhle stromeček, takhle velký, kdy uvnitř máme ozdoby. Hele, jsou k tomu tyhle ty přícucky, který vy k tomu nalepíte a máte k tomu tyhle ty ozdobičky. Hele, krásný. Tady ponožka. Hele, tady, takhle. Tyčka, která je hnusná, a Santa a všecko možný jiný. Marťa Racko ho nevzala. Myslím si, že prohloupila a určitě se pro něj vrátí. Takže je to krásný takovýhle stromeček a zase obzvláštní to něco. Myslím si, že děti by z toho byly určitě nadšený a u nás děti ve škole z toho budou taky určitě nadšený. Takže takovýhle stromek, má to i takhle kmen, takže takovýhle krásný stromeček. Já ho budu muset nějak vyrovnat, aby byl krásně rovnej, aby se nekroutil a stálo to teda 119 korun. Takovýhle ozdobný stromeček pro děti, pro vás, pro kohokoliv. Ještě teda poslední věc, ale to už jsem vám ukazovala, to je tady ten DIY, takový záležitost paper, kdy vy můžete z toho vystřihávat různé věci, jsou tam různý papíry, tyhle ty těžký, velký, jsou tam i pohlednice a tak, jsou to tyhle ty kraftový, prostě jako sešitý, velký. Believe in the magic of Christmas, kdy vy z toho můžete cokoliv tvořit, můžete z toho dělat cedulky na dárky, prostě cokoliv vás napadne, jsou tam pohlednice a je to prostě pro vás tvořivý a tohle to v actionu mají běžně, akorát teďka podle mě, že ho samozřejmě tam hodili vánoční nějaký věci a teď jsem tam koukala i jakože na novoroční, jakože šťastný nový rok a silvestrovský věci, takže pokud máte tohleto rádi a rádi něco vytváříte, tak taky to najdete rozhodně v actionu. Musím říct, že opravdu tyhle ty tři krámy, jako je Kik, Pepko a Action, jsou na tady ty věci úplně jako geniální
Ale koukala jsem teďka i na Shein, kde vlastně nejenom, že kupujete oblečení, ale možné, je možno sehnat i právě dekorace nejrůznější. Takže tam vypadalo to velice pěkně. No a já mám objednaný i z Jumu nějaký vánoční věci. Což samozřejmě ještě počkám, než dorazej, ale tam jsem teda vybírala taky nějaký záležitosti, které jsem nechtěla kupovat tady a nechtěla jsem za ně úplně utrácet. Takže tam je taky obrovský výběr a jsem na to zvědavá, až to dorazí. Kupovala jsem taky nějaký malý stromečky, hvězdy na pověšení, světýlka jsem ještě brala a prostě další jiné věci. Takže tam jsem z toho úplně taky nadšená. Takže si myslím, že jako dá se vybrat a je z čeho vybírat. A nemusíte za to utrácet úplně za obrovský prachy, protože přece jenom ten Kik Pepko a Action jsou místa, kde mají ty ceny přijatelné. A dá se tam jako najít spoustu velkých pokladů. Dejte mi vědět, jak se na tom vy a nějaká vánoční nálada. Já teda opravdu jsem se vrhla na to, že do konce listopadu chci mít hotový jako komplet všechno. Zabalený dárky, výzdoba, stromeček a už si pak jenom užívat nějakou vánoční atmosféru. Nakonec jsme se shodli, že budou i světýlka, že prostě ty LED světla nežerou tolik a když to nastavíte jenom třeba na nějaký 2-3 hodiny, aby to svítilo, tak vás to nezrujnuje. Takže to mám velkou radost, ale máme i samozřejmě ty na solár, který máme z Jumu. Včera jsem zrovna na terasu obmotávala jedny na solární pohon a bylo to moc hezký, bylo to pěkně, takže z toho mám velkou radost. No ale já už mám třeba jako výzdobu doma hotovou, takže už jenom stromek. Zabali dárky a je to. Takže tak, dejte mi vědět, jestli už jste kupovali něco vánočního, jestli jste byli třeba v nějakým z těch krámečků, nebo jestli se budete chystat po tom, co uvidíte tohle video, já budu moc ráda. No a zatím se mějte krásně a zase brzo u nějakého dalšího videa. Pa, pa.